Tradiční ukázkou techniky i letos potvrdili technické služby města Hradec Králové, že jsou na zimu pracovníci této společnosti připraveni. V nadcházející zimní sezóně bude ale platit řada změn. Zásadní změna teda v údržbě vozovek je taková, že na území města budeme provádět údržbu pouze místních komunikací a údržbu silnic první, druhé a třetí třídy bude provádět jiný subjekt. Je to novinka od letošního roku, to znamená občan řidič může na území potkat dvě firmy, které budou provádět zimní údržbu vozovek. Ukázku techniky v areálu firmy si tradičně nenechali ujít děti z mateřských škol. Se líbilo, jak jsme byli v tamtom autě a jak jsme se koukali na něj, co tam vypadá a ještě jak jsme byli v tamtom. Já jsem si vyzkoušela auta, jedno nebo dva a ještě jsem dostala magnet a bonbonek. Technické služby budou udržovat také chodníky a cyklostezky, na které je vyčleněno celkem 25 vozidel. V letošním zimním období je připraveno na údržbu vozovek celkem 1774 tun posypové soli, když jsme v létě dokupovali 665 tun. Letos jsme dokupovali takovéto množství, přitom v roce 2014 jsme žádný nákup neprováděli díky mírné zimě, která byla předtím. Připraven je také ekogrid na chodníky a tříděný písek, které mají technické služby uskladněný v areálu a také na letišti.